vítejte u tohohle videa, dneska to bude velikonoční speciál a je tady se mnou... Remotion.cz. Čau. A dneska to bude takový velikonoční speciál, sladkosti vám neukážu, protože to mám doma. Možná vám to ukážu teď tady na obrázku. Jo, OK. Tak. A tohle byl takový pozdrav a my se uvidíme sochu, takže jdeme na to. Takže, OK lidi, takže první záběr, takže doufám, že vám bude video líbit. Jsem tady s klukama. Jo. A tohle video nebude na můj kanál, bude to na nový kanál, kde je na společný kanál, jmenuje se Free Team PKL, nebo nevím, jak se jmenuje. No a tady oni kluci budou skákat, protože já vůbec nic neumím. Já jsem úplně lama, takže jdem na to. Wow, dobře on. Taková krávina, já to jdu taky. Ho. Vykukáš toho tvýho novýho flika. Mickey. Ty jo. Trash. Ty to kupujenta. Jo. I. Tady kluci chodí na parkour, já nechodím vůbec nikam, ale budu chodit. Já jdu já. 360, ale běž tam lidi. Já ho vypadám, nebo chodit. Dobře on. 360. Jinak kluk, jak jste si užili Velikonoce, tak nějak? Kámo, usíkali jsme. Jo, já taky. Mně chce být trochu velikonoční, když je to velikonoční vlog. Jo, je to velikonoční vlog. Takže, jsi velikonoční vlog. Mám, ukážu velikonoční, jo, je to tak. Velikonoční počasí, podívejte, jak je, jo, ono je docela zamračeno, ale je docela hezké, je teplo, vidíte, jak jsme tady v tričku prostě. Velikonoční dubbek, jo, pro vás. Jo! A já teď jenom beku. A dobře, Vicky. Napište mi, jestli se vám líbí můj dubbek, a já jdu korka. Já už to jsem dostal na nohy, protože to vůbec nedalo. Dejte like, odběr a jinak lidi, kdybyste si všimli, že to trochu nějak tak neskupsá, jo. Tak to je kvůli tomu, že jak tady skáču, takže jako nehejtujte nás kvůli tomu, že to nemůžem. My vás jenom pobavit a ukázat, tak tady kluci umějí. Takže. A trochu to je na to, aby jsme měli vzpomínky. Jo. Ne, to nečlo, Miki, ty jsi mi zbranil. Já to teda double, teda double.
Já jsem viděl na YouTube nějaký kluky, který si museli říct žebřík, aby udělali double backo. Jako, že na to skočej. Jinak bojí to, protože jako, to je docela dobré. Ne docela, ale hodně. Bez tím plynulý. Tak třeba se cítíte na tenhle vlog. O parkouru. Parkourový vlog. Jo. Jo. Vypadá? Lidi, víc nás takový ten pocit, když si dáte 4 vajíčka, je vám to úplně špatně. Možná, že ho neznáte, protože nejste tak blbý jako já. Kdo si dá prostě 4 vajíčka? Na prdo. No? Jo. Jo, tak jo. Do toho ráno slow motion. Že tohle by byl konec videa a já teď jen budu hecnout flick to back 720. Víš, nahlas to zkus říct. Do 720, tak? Jo. Tak teď já jdu, ještě posledního flika, já? Jo. Počkej, já jdu posledního flika, můžu? No, děkuji. Tak Vláďo, čau. Čus. Dobrou chuť. Děkujte se vám pro tohle video, ručí, mějte se krásně, skládejte básně, kecám, to už má hogy. Ne, pokud se vám video líbilo, nespadá tát like, pokud se vám líbí celý náš kanál, tak dejte i odběr, já se vám maločím a čusák. My father.